Čaute lidi, já vás vítám u dalšího videa, já jsem Avovi a po dlouhé době natáčím nějakou hru. Sice jsem vám říkal, že už World of Tanks natáčet nebudu, ale nějak jsem se rozhodl, že se k tomu vrátím, abych vám nějak tak omluvil tu dlouhou pauzu, co jsme s Angelem natáčeli. Tak, co bych vám k tomu tak řekl? No, Angel, o tom já ani jak nevím, ale on asi neměl čas. Vůbec jsme spolu nevolali nic, nebyli jsme spolu vůbec v kontaktu. Jako občas jsme si psali, občas jsme volali, konce jsme se párkrát viděli, ale jakože by jsme se na něčem domlouvali na natáčení, tak to ne. A bylo to hlavně kvůli tomu, že já jsem si rozbil počítač, když jsem hrál a praštil jsem do něho, takže se mě všechno smazalo a počkat, no, jedno. A vlastně jsem ho musel jít opravit. Tak ho mám spravený, jsem zpět, natáčím na notebooku. Na velkým počítači ještě natáčet schopnej nejsem, protože ještě jediná věc, která tam chybí, tak je grafická karta. Já tam mám integrovanou grafickou kartu, takže to asi moc her nezvládne. A když jsem tak přemýšlel, že jsem vždycky natáčel World of Tanks, tak jsem vám to vlastně nějak moc nepředstavil. Takže co bych vám řekl, je to hra o tancích. To už asi jste poznali. A mám takový špatný pocit, že jsem vám měl ještě něco říct, ale asi to nechám bejt. A takže vlastně vy se připojíte, vlastně takhle to nevypadá, když tu hru zapnete, vypadá to tak, že tady máte nějaký obrázek toho vodka, zkrátka je World of Tanks, VOT jako World of Tanks. A máte tam připojení, tam napíšete e-mail a password, tam napíšete heslo. No, máte tady týry. Týry. Prostě tam máte od jedničky do desítky, desítka je nejvyšší, to jsou jako nejsilnější tanky většinou, i když jsou výjimky, které jsou silnější, ale jako, jak co, jo, každý tank je dobrý, když s ním umíte. Samozřejmě se nemůže považovat jednička s desítkou, to je jasný. Co bych vám tak u toho ukázal? No, jsou tady velký zlomy v 5 na 6, z 6 na 7 a z 8 na 9 a z 9 na 10, to jsou takový největší zlomy v té síle. A je tady něco s synchro, mám takový špatný pocit, že to je jedno. No, tady máte jméno, to SHN, to je klan, to se připojíte na webu worldoftanks.eu, se připojíte zase podle e-mailu a hesla a připojíte se do jakého klanu. Není to jako, že byste si klikli a připojíte se, pak se odpojíte a zase nějakého připojíte. Je to tak, že oni vám to musí schválit, jsou tam různý pravidla, tohle je klan Steelhunters. Já nevím, jestli bych vám o tom měl nějak něco víc říkat, ale je to tak, že tam se hrajou klanovky, klanové bitvy, to jsou... Co to je? Aha, no to nic, telefon teďka nebudu, no tak budu, vydržte, za chvíli jsem zpět. Tak jsem zpět, jestli jste to poznali, co to tady hvízdalo, cinkalo, tak to byla vizuálně cí znělka od na iPadu, jak je tam to free volání a free SMSky, tak to bylo zrovna volání. Jsem zpátky a já nemám iPad se strama. No, nebudu to rozebírat. Tak jsem zpátky. No a jak si můžete všimnout, tak tady mám i desítku, kterou jsem vám už ukazoval, jak se hrál. Když jsem naposled hrál, jo, už jsem si vzpomněl, co jsem vám chtěl říct. Když jsem naposled hrál, tak jsem vám ukazoval své osobní hodnocení a když jsem se dneska nebo včera jsem se na to koukal, tak jsem se neuvěřitelně styděl, ale pak jsem si vzpomněl, že on vlastně byl jakýsi update a v tom updateu bylo, že v tom, to je update, to má různý updaty ta hra, já nevím, jestli to je někde vidět, no, asi ne. V tom updateu bylo vlastně vidět, že, já ještě nemůžu vymačkat. Jo, v tom updateu bylo, že se vám zvýšilo osobní hodnocení, protože oni to tam zavedli čerstvě a nebylo to dobrý. Takže z nějakých 16 se mě to zvedlo na 4,5, což není moc, já vím, ale na to, že mám 5000 bitev, tak třeba poškození za bitvu ujde. Já si myslím, že až budu mít 10 000 bitev, tak to rozhodně hodlám zvednout, protože dřív jsem hrál takový hodně nic a teďka, jak jsem v tom klanu, hodně mě toho naučili, byl jsem ve více klanech samozřejmě a hodně mě toho naučili. Samozřejmě tohle už není jediná desítka, kterou mám. Ještě jsem dřív hrál a teďka mám novou E3, to je stíhač tanku. Co bych vám teda dál představil? Mám dokonce 3 prémiáky, 7, 6 a 5.
To jsou vlastně prémiáky, které vám údajně mají vydělávat víc peněz, ale to jsou, já je mám jako tanky, abych nemusel pořizovat jiný šestky, teďka teda expím ještě tady těžký tank. Tak co bych vám řekl, jsou tady tři druhy, abych vám to ukázal, tak třeba u Američanů tam je to tak, nebo u Rusů, no i když tam tak neplatí, ukážu vám to u, dobře, Němců, tak jo, tak, co bych vám ukázal, jsou tu lehký tanky. Lehký tanky, Francouzi mají třeba lehký tanky až do osmiček, ale Němci mají lehký tanky, jen po střední linii mají lehký tanky, no do sedmičky taky mají, ale tady to je taková šunka. Dobře, nebudu vám to rozebírat. Potom lehký tanky jsou tanky, které většinou skautí nebo napadají ze zadu, jak kdy, ale není to tak, jako že by vyjeli a nechali se zabít, jako podle mě, kdo si myslí, že ty tanky jen nasvisou a nechají se zabít, tak jsou podle mě trochu blbci. Potom jsou střední tanky, to je něco mezi těžkým a dobře, první vám řeknu těžký tanky. Těžký tanky mají silný pancíř ze předu a slabší pancíř z boku a nejslabší samozřejmě vzadu, to je zrovna jedna z výjimek, který má dobrý pancíř ze všech stran, ale jako když ho víte kam prostřelit, tak jako prostřelujete všude. Ukážem si to třeba na Tigrovi dvojce, tam ukážu, že má nejsilnější pancíř ze předu, věž je většinou hodně silná, do věž žijí žádným tanku nestřelíte, protože věže jsou fakt jako nadingání. Vám ukážu průbojnost osmičkových tanků, tady jako zrovna jeden osmičkový tank, tak jeho věž má 55 průbojnost, a teda je právě, pardon, 55 pancíř milimetrů a tahle ta má 189 mm průbojnosti, řeknete, že probijete úplně v klidu tou střelou, ale dokonce i tady na tom tanku ta věž někdy dingá. Potom jsou takzvané střední tanky. Střední tanky jsou taky docela rychlí a pohyblivý a většinou se s něma napadá do boku a mají taky dobrý dohled, hodně dobrý. Ale je málo kdy jsou odolný, jsou většinou dost papírový, když si vezmu tady Pershinga, docela známý, tak ten má zrovna docela odolnou, no korbu, ani moc tak odolnou ne, spíš tu věž, tady ten plátek, jestli vidíte, já nevím, jak bych vám to ukázal, většinou tady ten, takový ten plátek, co drží to, no tady to taky není, tak kde to máme, tady třeba, takový ten plátek, co drží to dělo, tak bývá většinou hodně vystužený a silný. No a potom jsou artilerie, artiny, bych vám ukázal. Artiny jsou dělostřelectva, to jsou tanky, které kempí a ostřelují přes celou mapu. A potom stíhači tanků, ty mývají, jak kdy, někdy mají silný pancíř ze předu, někdy ne. Třeba u těch Rusů to není pravidlo, ale třeba u amerických tanků to pravidlo je, že od osmiček, no, jsou ty tanky, mají ty, tady, pardon, tady tyhle ty dva mají hodně dobrý pancíř a ta třicítka to není moc stíhač, to jako když to poměříte, je to spíš jak tady ten prémiák, ono to vypadá jako na obrázku stejně, jo. Ale no, stejně podobně, ale má, jako je to úplně to stejný v podstatě, jenom ta T30 má potom ve fullu lepší dělo. Potom jsou tady prémiáky, to jsou všechny druhy tanků, myslím, že od lehkých, asi kromě Artiny jsou taky francouzskou, tady máme. Ne, byla tady dřív francouzská, já už moc rychle mluvím, měl bych spíš přejít na hru. Tak ty nemají ty prémie, jak si můžete všimnout, tak pardon, tak ty nemají žádnou věc na vyzkoumání, ty už mají všechno vyzkoumání a když se koupíte, tak už je tak prostě máte. Potom tady máte posádku, kterou můžete rovně vylepšovat, různě vylepšovat. Když dosáhnete 100% posádky, což znamená, velitel musí mít 100% a ten potom přidává o nějakých 10% víc, což můžete vidět, ukážu vám to tady. Tady mám ještě Bratry ve zbrani, to je taková schopnost speciální jako skill, tak ta to zvyšuje. Ona zvyšuje prakticky všechno, ale jenom o málo. Tak o nějakých 10%, no tuším. Tak vlastně tady nemám 100, ale 105%. A teď, no, tak dobře, tak tady to zvyšuje o 6, tady na velitelovi o 5. Tak o 5% všechno zvyšuje, no, tak jestli zvyšuje nabíjení o 5%, tak je to hodně. Jinak potom tady máte tank, tady máte různé věci, které do tanku můžete koupit, ty můžete zkoumat tady, tady nahoře, a už tady zase honí,
sklad, tam můžete prodávat věci, obchod, tam můžete nakupovat tanky, služební záznam, tady se můžete pokoukat na svoje strašní statistiky, jaký máte s tankama, jo, tady se můžete podívat, tady máte poměr poškození bitvy, vítězství a tak dále a tak dále. A potom máte, tady máte různé spotřební doplňky, až mám to nějakém tanku, na kterém toho moc nemám. Ale co tam hodím maskovačku, neříkám, proč jsem tady nemám. No tak jako jsou tady různý, jo. Samozřejmě tady možná mít. Malých tanků jsou levnější, i když třeba když se vezmete, že s tím tankem vyděláte 5000 a to je moc, tak musíte mít docela dobrou bitvu. A to je zajímavé, 27 FPS, ale když přestanu natáčet, tak mi to vyskočí na 50. No to je jedno. Co jsem chtěl, jo, tak tady máte různý potřební doplňky, tady máte věci, které můžete dát, máte tady to zrychluje rychlost, omazovače výkonu, to ani nevím, co dělá, jo, tak výkon motoru, to je taky docela kvalitní věc, kvalitní olej, 5% výkonu motoru, tak nevím, to je levnější, ale dělá to víc, no já tady mám napsaný, to je jedno. A potom tady jsou vlastně lékárnička, ta ti dávám uhasí. Ta vám vylečí posádku jednoho člena, tato sada nářadí vám opraví jednu věc, muničák vám zastaví hašení, automatický hasičák vám automaticky zhasí, ale stojí 20 000, což je taky jedna bitva s premiákem, jako když nějaká devítková třeba nebo osmičková. A potom vylepšíme potravinové dávky s procent ke schopnostem a specializace posádky, což je jako hodně dobrý, ale taky když se podíváte, tak to stojí 20 000, no. Jako myslím, že nemá vůbec cenu tady takové věci kupovat. No jako aspoň teda, ne na těch nízkých týrech, na vysokých, jo, ale musíte mít štěstí, třeba do E3 bych to nevzal, to je jako stíhač, co celkem často hoří a jako, no hlavně té 95, té 28, to jsou její předchůdci, že vám to ukážu, 8 a 9, tak ti hořeli, T95 hořela úplně nejčastěji, proto já jsem pořídil tady za 750 tisíc tuším tu, no nevím, proč tam nemám spáčku, no. No jo, a ten nabiják přece jenom byl lepší. Kam jsem si ho přehodil? Semka, že? Ne, počkat. To byl by nakolární daleko hned. Jsem si říkal, že ho nebudu potřebovat, tak tam maskovač. Já mám pocit, že jsem tam měl nabiják. No, ne, neměl, no to je jedno, nebudu teďka řešit, hodím si tam maskovačku a jinak prostě třeba díváte, proč tady mám tolik goldů, to je z klanovek, my jsme hráli klanovky, klanové války jsou tady, ukážu vám teďka herní mody, tak tady máte náhodnou bitvu, to vás hodí do bitvy s těma 20 000 hráčama, co jsou ve frontě, historická bitva, to vám můžu ukázat, to se vlastně hraje bitva, která fakt existovala, ale většinou vyhrávají Němci, jestli se dá hrajou dobří hráči, protože jak vidíte, tak mají vyšší týry, aspoň ty tanky jsou větší. Pokud hrajete World of Tanks, tak víte, že ty tanky jsou vyššího týru, jako vyššího levelu. Jsou tady tři zatím a já jsem měl Hellcat, ale prodal jsem ho ke koupi TE3, to je ta desítka. Další, co tady, tak je četa, to vás hodí do náhodné bitvy, ale můžete hrát dva a tři hráči. Samozřejmě můžete hrát jeden, že jo, můžete hrát tady jeden, no. Další, co bych vám chtěl ukázat, tak týmová bitva, to si klidně můžeme potom někdy vyzkoušet, ale většinou tam jsou hodně slabí hráči a dlouho čekáme na bitvu. Hraje se tam 7 versus 7 hráčů. Aha. 7 versus 7, pardon, 7 versus 7 hráčů tam hraje, ale no. 7 versus 7 hráčů hraje, ale dva tanky jsou prvního týru a další jsou maximálně osmýho týru. Potom bitvy v rotě, to jsou vlastně něco jak klanovky, jenom se za to nedostávají odměny a nedostáváte území, nedostáváte se do finále a tak je to prostě nezávislá bitva. Máte tady samozřejmě na výběr, můžete být první, druhý, no první týry tuším, potom do šestky, potom do osmičky a co tady zapínám, klan. Do osmičky a no, chodím se, že už jste si to tak třikrát přečetli, to je jedno. A sadím se, teda, pardon, šestý týry, osmý týry a desítkový týry. Samozřejmě do desítkových týrů můžete vzít první týr, na tom nic není, jo. A další, co tady máme,
Speciální bitvy, to jsou ty klanovky, jo, myslím. Jo, to jsou klanovky a nějaký potom soutěže a týmový výcvik, to je výcviková bitva, ve který neplatíte za opravu, ale platíte za munici, jo. Takže ta munice se vám asi sama nekoupí. No, co bych tak k tomu dodal? Jako asi nic bych tomu nedodával. Samozřejmě můžete platit World of Tanks, nemusím, jakože byste jim platili jen tak peníze, jako měsíčně, že byste jim dávali, jak vám rodiče dávají kapesný, nebo jak měsíčně dostáváte výplatu, takže že byste dostávali do World of Tanks peníze, to ne. Myslím, že dáte peníze a koupíte si třeba tady prémiový účet, to stojí 200 korun na ten měsíc. Vám se to zdá hodně, ale potom, když tu hru hrajete už třeba 3 roky, tak jako vám to nepřijde jako moc, protože ta hra vás baví, hrajete už skoro každý den. Když jsem teda byl ty 3 měsíce bez toho notebooku, tak to bylo teda extrém, no. To je pravda. Jo, já jsem si tady vlastně koupil ventilaci, už jsem na to přišel. No. Proto teda, no tak můžeme si dát jednu bitvu tady za SUčko, to je takový můj oblíbený prémiák. A já vám teda ukážu až rovnou v bitvě. Bylo to dlouhý, si myslím, hodně dlouhý. Teď to povídání a další videa budou s Angelem, už doufám, a pokud se budete koukat na naše další video, tak určitě vám ukážem s Angelem překvápko. Já myslím, že budete mile překvapení, protože tuhle tu věc jste neviděli. Pokud to budete chtít vidět, tak se nezapomeňte koukat na další video, který bude s Angelem, bude to někde v průběhu toho videa, jo? A jestli vás to zajímá, je takový překvápko ohledně mě a Angela, taková věc, kterou jsme vám, možná vám to neřekneme, ale aspoň vám to tak ukážeme na té fotce, co vám ukážeme, no. Bude to fotka, přiznávám se, bude to fotka, ale teďka už jdu do bitvy, takže se uvidíme v bitvě. Tak, jsem zpátky, no, akorát na bitvu, ale já jsem to stihl tak zapnout. Takže dostali jsme se sedmičkou šestky a osmičky. Teďka bych vám nějak představil ten matchmaking, což je v překladu vyráběč jako zápasu. No, většina tanků má týry 2 plus a 2 minus, což znamená sedmička může hrát s devítkama, ale i s pětkama. Co bych vám k tomu řekl, lehký tanky většinou mívají nahoru, třeba jak tady vidíte, to je 7 jedničku, tak ta dostala teďka v dobrou bitvu, protože tam má matchmaking, myslím, 6, 7, myslím, že i pětky by tam měla mít. Jo, tak vidíte dokonce na druhé straně i čtverka, ale to je scout, že jo. Ten s náma může hrát, myslím, jako normální tanky. Tak, no, tak se asi přemístím. Že ty T7 jedničky to jsou lehký tanky a lehký tanky mají matchmaking spíš nahoru. Takže oni mají 5, 6, 7, ne, 6, 7, 8, 9 a i desítky mívá. No, jaká prostě taková, no to je afek. Já miluji tady ty hráče, co se zakempují s těžkýma tankama. Další věc, co bych vám popsal. Lidi to nechápou, proč je těžký, nebo proč je špatný kempit s těžkýma tankama. On je, ten tank má nějaký covering, nebo jako krytí. To krytí je, že vlastně je neviditelné nějakou vzdálenost. Každý tank má nějaký procenta a tím máš vlastně viditelnost druhého tanku a je to na dlouho. Ale vlastně máže viditelnost druhého tanku a ten další, co je před vámi, máže viditelnost našeho tanku. Co bych vám k tomu, no docela se mi to seká, 8 FPS není příliš příjemný natáčet na 8 FPS, takže bych jel do první linie. No tady KV1S nevidím. No a vlastně, takže když máte dohled 400 metrů, tak na 400 metrů nemáte šanci ten tank vidět. Ale máte šanci, ty jo, to je 71 už zahrvala a je mix ho rozstřílel, to je rychlopalný tank, nabíjí 2 vteřiny a dává za 250, má 6 nábojů, takže by mě rozstřílel jako nic, protože, no ho vidíte, už rozstřílel. Tady na té straně to bude Brutus, tady myslím, že umřu, no ale já si zkusím ještě něco nastřílet, myslím, že to nebude nějaká výherná bitva. Tady něco vyjíždí, něco pěkně do rány a já nic nevidím. No většinou, když ten tank nevidíte, protože nemá ten obrys kolem sebe. No, AMX. Mám docela lagy. No dějte, už mě rozstřílel.
A jim je nasvítil, ale nejsou artilerie, takže já se nemám čeho bát, maximálně, že teďka na mě tady z téhle z té strany začnou střílet, ale ty lagy se mě samozřejmě nelíbí. No, teď jsem chytl lak jak prase. Teď jsem měl štěstí, že mě KVS kodinglo, protože při těchhle lazích, no, dělejte 200 ping. No nic, já vám ukážu jinou bitvu, vezmu nějaký jiný tank. A jestli se tohle se neuklidní, protože ten notebook je už prostě slabý, no. Dá se to říct, že to na ten notebook neutáhne Fraps a World of Tank zároveň. No a máme tady Nozhorna, ten má lepší sklon než dělal než já, takže bych se s ním asi neměl moc prát. Dívám se na něho, kde je, ale on daleko. No tak tady jsem viděl Tigra, no zhodíme si stranu, ale vidíte ta KV-5, je to těžký tank, těžký tanky mají mnohem větší team covering, takže vlastně ho vidí, ale mě nevidí, jo. To je ta výhoda toho. No, teďka už mě viděl, viděla mě tady žárovka, jestli jste uviděli. Tak žárovka je jako celkem taková. Ještě jsem se ani, no, vystřelil jsem se jednou do AMXa, no, ale tak to bylo takový z lagu. Ale jako ono by to chtělo mít aspoň 30 FPS, aby se to dalo trošku hrát. No, teď tady vyjede AMXo, nevyjede, vyjede, nevyjede, nevím, jestli, ale ono mě nasvítí, i když nevyjede, jo. Takže za chvilku to na mě začnou šít zleva, no já jsem si to myslel. Je tady tygr a tygřička si počkám, až vyjede, tak to schytá za 4 kila, já si stáhnu. Ale dělá mě starosta pravá strana, oni tam jaksi stojí, ale nechcou jet. Přitom už bychom to měli jasně, no jasně vyhraný, ne, oni mají konec, no super prší. Oni mají konec konců o jednu osmičku víc, ale jak se tak koukám, tak když sem jedu na namíříme pěkně poklop. Já vím, že jsem říkal, že nemáte střílet na věž. Ale tohle je výjimka. Tohle je tank, který s mou průbojností prostřelíte jedině do věže. Myslím jako. Jo, vidíte, jaký mám lagy, ani nevím, kam jsem vystřelil. Jako, to je výhoda, nevýhoda těch lagů, no. Jsem měl celkem štěstí, takže namíříme si ho, zabijem si ho. No, teď tady na nás pojede lehký tank. Takže já se radši stáhnu, protože tam je vzadu ten tygr, ten by mě určitě rozstřílel. No. No počkáme si, jestli tady S3 na něho vyjede, tak na něho vyjedu taky. Já my ho dáme v podstatě, no dobře, vyjíždím na něj. Ale tam je tygřík, takže zaměřím se na tygra, pěkně zadkem. Tak, vyjížděl jsem si ho a jdu na AMXO. Nejlepší jak na AMXO. Tak, aspoň se stíhačem na něho nikdy nejezdit. Protože ten si mě vždycky obkrouží. Ale no dobrý. Tak teď jsem měl štěstí, že mě pomohl, ale tady ta KV3 se mně nelíbí. Jo, je to Čech, už na mě kouká. Ještě jednu ránu mu dám. No a jsem měl trefil do věže, že jsem měl štěstí, že jsem ho prostřel asi nějaký. No dobrý, je mrtvej. Asi nějaký. Nějaký štěstí jsem měl, ale to RHM-ko, to je dost nepříjemný tank. No počkáme si tady na tohodle, ať zaútočí, protože já jsem tady sám a RHM-ko nasvicovat nebudu. To je vlastně TD-čko s nejlepším s tím coveringem v celé hře, bych si troufal říct. Protože ono na vás střílí a když vystřelíte, tak vám ten covering spadne. Třeba těžký tanky mají covering 5%, takže vám z těch 400 metrů berou třeba 5%. Ale, no vidíte jo, on vystřelil, no nasvítil se, protože tamhle je šestka, tam má za solidní dohled, ale ještě jednu ránu mu dám. Vidím na něho, ale mám lagy, rychle zamíř. Bum, ani jsem mu netrefil. No a AMXO, tak tohle jsem potkat přesně nechtěl. To je dost protivný tank, a já jim tady budu nasvícovat, oni budou ostřelovat. Je to v cajku. A já si vezmu nějaký tank, se kterým mě lagy vadit nebudou, protože je pomalej, odolný, já můžu s ním do první linie. Tady tam je strojka, jo, už to zvládnou. Tohle to už by měli zvládnout. O, tak to udělá je strojka. On teďka bude nabíjet. To AMXO sice nabíjí, má 6 nábojů, to jsou ty rychlopalky, jo. Oni mají sice 6 nábojů, hele, můj tank. Oni mají sice 6 nábojů, ale nabíjou je, nevím, 2 vteřiny, asi ne, teď nevím přesně, ale oni když to vystřílí, tak nenabíjou jak já třeba 6 vteřin, nebo jak je strojka třeba 12, 11 vteřin, ale nabíjou třeba
40 vteřin, jo, což je strašně dlouhá doba, na to, že je to takový papír, tak jako v té první linii moc dlouho nevydrží. To je prostě takový tank, který vyjede, vystřílí a zajede. Je to docela hnuda, no. No, nevím, proč by jeden one on enemy base, spíše IS-3, jeden by měl zůstat na kepu, ale já si myslím, že teďka, když bude mít IMXO nabitý, tak si je rozstřílí úplně na cajk. Já si myslím, že nabilo goldy, protože v takovýchhle situacích tanky nabíjou goldy. Ono se stáhlo a teďka ono má lepší dohled než ostatní tanky a jestli nasvítí, tak si je dá jednoho po druhým jako šlupku. Můžeme se na to dodívat, na tu bitvu, jo, to byl lak. Jako vidíte, že s tím normálně bez frapsu mám 40-50 FPS, ping klesne o 20, takže tak, o, tak dobře, tak v tomhle případě o stovku klesne a no tak mám ho tak na 60-70, ale já nevím, na co se tady hrajou, jasně viděli, že to AMX se jelo do města, to AMX se jelo schovat a jako jestli ho nerozstřílijou, tak jako to jsou teda u mě slabší hráči. Já jsem měl tady lagy, jinak bych zahrál asi něco lepšího. Jako celkem jsem měl štěstí, že jsem zabil toho Super Pershinga, myslím to T26E4, tady tohle. A že jsem pak prostřelil tu KV3, protože to by mě pak smázla na ranu, jak nic, konec konců měl 12 HPček a já jsem ji vzal za 500, jo. No, tak nevím, co tam ta IS-6 dělá, protože jestli potká to AMX, tak je mrtvá okamžitě. Jako ona má, tady ta IS-6 má zrovna lepší pancíř z boku než ze předu, ona může vyjíždět bokem. Protože tady ju neprostřelí, tady ju neprorvou, ale tady pod těma kolama prorve to všechny taky, protože že oni tady nemají žádný pancíř. Za těma, já mám lagy. Měl takový špatný pocit, že ten Levhart a IS-3 někoho potkal, ale jo, za chvilku ho potkal, on se tady někde schovává podle mě v tom městečku tam. A nechápu, proč ho hledají, mají 5 minut. By mohli všichni v klidu za 30 sekund kepnout, kdyby tam nejeli. Takhle, tohle je úplně nejhorší, co můžete vidět, jo. Jsou tři tanky, které nejsou rychlopalky, kromě té 69. No vidíte, víš, že na kvátři. A kromě té 69 a jezdí sami, chápete to? Oni jezdí prostě úplně sami. A já teďka psal, že na K3 ten idiot, ale já si myslím, že na K3 není, já si myslím, že je tady někde v tom městečku schovaný. Podle mě je tady někde. No, tak dokonce je tady. Víte, IS-3 je chytrá, ten si zajede. A teďka za chvilku nabije a dodělá ho. Ale jako nevýhoda je u té rychlopalky, já jsem myslel, že má třeba 1000 HPček, no, když on neprorval. Víte, to AMXO vůbec neví, jak se hraje rychlopalka, správně by na něho měl najet a obkroužil, odstřílet ho. A ale jako, co bych vám k tomu tak řekl, ať mám celkem lagíčky, no dobrý, viděl jsem dokonce ten prémie, jaký vydělává, jo. Normálně bych viděl 30 tisíc čistýho. No, nastřílel jsem 18, což není nic moc, ve zkušenostech jsem byl druhý v osmičkové bitvě, co šlo. Ale jako ty lagy jsou šílený, já si vezmu nějaký pomalej tank do první linie. No, klapsali tady klanou klapsali a jako si myslím, že to SUčko je jeden z nejlepších prémií, jako není vůbec drahý, než stojí 1300, jo. Stojí nějaký 400. A na to, že to vydělává tak jako hodně, tak je aj zábavný, rychle nabíjí. Dokonce zázračně dinga, už jsem se s ním po těch 500 bitvách naučil aj celkem dingat, protože když na mě tank míří, tak já se zúhluju. Takhle jsem proti němu a najednou se stáhnu a stojím takhle a ten tank je no, tady, prostě, přímo jakože ten tank jako tady ten služební záznam. Jo. A já se prostě takhle stahu, až je ten tank takhle a tady z tohohle úhlu on už mě prostě dingá, ty střelí samozřejmě, když to na mě pálí IS-8, VZ-ko nebo objekt, tak nemám šanci, tím mě prorvou jako nic, ale většinou mě dingaj. No, tak co bychom si dělali další bitvu? To bude asi poslední bitva pro dnešek, už těch bitev si se moc nebylo, ale nechci to zase nějak protahovat. A víte co, s takovými lagama, počkáme si na grafárnu, pak si zahrajeme World of Tanks pěkně ve fullové grafice a potom budeme smažit fullovou grafiku GTX 750i. Jo, prostě
ten můj notebook to nezvládá. Já se s vámi teda budu loučit. Uvidím, uslyšíte mě a Angela u Lotra v nejbližší době. Čekejte tak do jednoho, do dvou týdnů, že by tam mělo být další video. Určitě to bude možná ještě i tenhle týden. A pokud ne, tak příští týden už to tam bude 100%. Takže já se s vámi, pokud ne, tak vám natočím nějaké další video, třeba z Lotra sám. Bude to Edain mod, jo, nezapomeňte, náš Edain mod, za chvilku vyjde nová verze a budou tam postavy z Hobita, z filmu z Hobita, jako Tauriel, Tranduil, Tranduil není jenom z Hobita, jo, ale budou tam prostě takový ty postavy, ty budou přesně vypadat tak v tom filmu, no, aspoň lehce napodobeniny. Takže já se s vámi loučím, děkuji za zhlédnutí, omlouvám se za Angelu mikrofon a on si už brzo pořídí nový, nebo mu dám já svůj starý. A pokud se vám video líbilo, nezapomeňte nám dát like, nebo odběr, nebo nějaký koment pěkný a u dalšího videa. Takže zatím, čau.